Můžem. Jak se těšíš na natáčení YouTube? Tak určitě se těším hodně, že jo? A no, to by stačilo. Myslíš si, že si podobný své postavy? No asi ne, ale co se týče chemického hlediska, tak jo. Kdo se ke své roli hodí nejvíce? Já nevím, tak asi Marek. No, Myslíš si, že budeš nadějný herec? ne. Máš se popsat ve 3 bodech. Jaké to budou? Takže chemický aktivista, mluvím spisovně a takovou pauzu. Ukecanej. Kolik času bys mohl věnovat natáčení? Tak to je neomezený, ale určitý dny. Kterou hlášku budeš asi nejčastěji používat? Pytel. Na závěr, kolik dílů by měl mít YouTube? Nekonečno. Co si myslíš o adopci? Jo, určitě dobrá věc a jsem příznivcem. Pane Jane Voldřichu, jak se vám líbilo historicky první natáčení YouTube? Jak to skvělá. Sranda byla, ale mám pár připomínek. Takže za prvé, tady Eliška přítomná Mě nemá rád. nadává, že jsem jí zlil, přitom ona mě zlila jako prvního. Za druhý, Barbora Bořičová mě celýho zmalovala, jak můžete vidět. Takže vypadám jak holka. A za třetí, to nevím, bylo to dobrý.